Dnes je 29. září 2024. Jak je vidět, tak je ještě nádherný den, svítí sluníčko. Já teď stojím tady u našich včeliček, naší alejce. A chtěla bych vám ukázat, co ještě je pastvy pro včelky i v takhle pozdním období. Sázali jsme tady, je to asi 3-4 roky, ono to utíká, tak jsme sem dávali směs lučních květin a bylin a krásně se nám to tady rozrostlo a je to už vlastně druhé kvetení, protože jednu senoseč už jsme dělali a já vám jdu ukázat, co všechno nám tady nádherně pro ty včelky kvete. Je to opravdu spousta rostlin. Takže já už teď nebudu povídat a jenom vám takhle ukážu, co všechno tu mají za dobroty.节拍都为你跳，在这暖阳下，我们的爱情。